nebyl s nikdy ve vodním parku. Já jsem byl ve vodním parku, a tam chodím každý den balit holky. Ty chodíš balit holky do vodního parku a do toho mýho chodit balit nikoho nebudeš. To tady žádný holky mít nebude, se nebo uzmem. To teda budu, protože tohle bude ten nejvyšší vodní tobogán na světě. No určitě, a když na to vezme s vodu, já tam budu slintat, aby tam byl dost vody. A můj bože, to je nechutný, já budu mít ten nejlepší vodní park s nejlepším tobogánem prostě všechno. Tak pane k sobě, si svůj, a tebe tady nestojím. M, se stlapne ne, já to domů. Padej, kde? O, oh, budeš mi nějaký trapný vodní park, ani mě nezajímáš. No to uvidíme, to bude mít trapný vodní park za chvíle. Oh, já žádný trapný mít nebudu, už se dělám podlahu. Teď si tady ještě udělám nějaký další konstrukce. Tak, na to už nám peníze, o oh můj bože. Jsem si dám ještě nějaký kameny. Aha, a tak. Já se jdu podívat, co jsi postavil, kde. O, počkat, já se můžu jít podívat, ještě k Horníkovi. Horníko, co tady s náma? Mm, Bouchále, pojď za mnou na ostrov, mám to lepší než ty. Co, že ty to máš fakt lepší než já, kolik tady to jako máš? No, už to skoro mám postavený, hehe, <sík> nube. Když tady nemáš ani tobogán, Horníku, tohle není skoro postavený. M mám tady tobogán, pojď na něj. A co, že Horníku už tam má to bogán, pojď ho Jak to jako zvládnu? Nevím, on podle mě čítuje, nebo jako on mít dobře stavě, tak je to horník. Ty oh, oh, to je fakt sranda. <laughs> no nic, já jdu k sobě doma, jdu si mnohem lepší. Tady ten horník je jako docela dobrý a budu mít ještě mnohem, mnohem lepší. Budu tam mít milion like. A každou holku, která tam půjde, tak mi bude muset dát puso. To určitě to budeš mít trapný. Nebo to mít trapný, bude to mít mega dobrý. Uh, kolik stojí tady ty lodě? Horník už tam měl lodě, já tam lodě ještě nemám. Tady to je za 280, to je v podě, 520, tak to je strašně drahý. Loď stojí 270, na tu mám. Oni to není tak bláhý, co se vymyslí. Jako 270 je v pohodě a některé věci jsou mnohem dražší, jak mám vydělávat víc peněz? Kupuji víc věcí, aby vydělávali víc peněz. Mm, a nebo za Robuxy si tady na něco koupit. Já vím, že je tady něco za Robuxy a není to jakoby, já vím, že bych to mohl udělat, ale nechce se mi to moc dělat. Každopádně já jsem v té, stra... já jsem v té schránce měl prachy. Tam se odesílají všechny prachy, co na vstevnice tady utlatí. Jo, mě tam chodí furt. Jo, mě tam taky přišlo hodně peněz, to dává smysl, už si tady udělám nějaký stromy a ještě nějaký další vybavení. Ale nemám ještě zatím žádný tobogán, ty už máš tobogán. Jde. Já mám nějakou malou skluzavku do moře. Ty máš skluzavku do moře, to je to, co má, to je to, co měl horník, myslím. Jak to se to má víc já, já to postavila z tetka. Já mám to bogan, Já taky mám to bogan. Horník to má víc proč, protože on, uh, já si myslím, že nějaký diamanty vyměnil za robuxy, nebo ne horníku. Ne, a ty tady máš jen to bogan a skluzavku, to je trapný. Počku si tady tuhle tu skluzavku do moře, to je hustá. <laughs> ne, to tam není, rozkusíte ještě tu druhou, to strašně zábavný, zajímám mě, tam, jaký tam bude ještě větší. Ta to je malička. O, ne, to tam není hodně dobrá, já si tam vylezu tak a tahle je úplně dlouhá. O, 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 já to nemám hlavně žádný sliny, kde? Mm, sliny líp klozou, než normální voda, já už mám tři tobogány. Fuj, slinový tobogány, tam bych fakt nevlezl. O, ty máš tři tobogány, už kdy já jdu za tebou, bocho, to má No, on má už tři tobogány, to keca, kde by je tak rychle vzal? Mm, tak se podpodíval. No na tebe. Hned se půjdu podívat, se ještě nakoupím nějaký poslední detaily a běžím k tobě. Mě to vydělává strašně pomalu, a chci víc peněz. Pojď se podívat. já jdu se podívat za Kidem s Mradem. Tak, kde ho máme? Kid je tady, join. Jo, to je hustý, kide. Ukáž, o, on už má nějaký barák, co je v tom baráku? Tam si může zdát věci. To je šatná. A počkej, Kid, neříkej že tady pozoruješ holky, když se převlíkaj. Ne, jasně, že ne, já si takhle já dívám se tímhle malou k tohle málo skvělou. A ty se tohle ležky koukáš na holky, když se převlíkají. Prostě nemáš kamery, to je lepší. A to není takový zázit, tak jak nazivo. A oh, můj bože, to je fakt jiný, jdu si ten tobogán. Oh, já jsem gutálem, tak to je fakt hustý, tak chci být taky. To bys musel vydělávat, ty to ty ale nic nevydělávat. A co tyhle skluzávky, to je pro malé děti, ne? Jo, no to je pro malé děti, třeba pro KIDA. <laughs> co, závisíš mi, jaký mám dobrý tobogán? Já jenom říkám, že ty skluzávky jsou pro malé děti, jako se 4. Mm, tak si potřebuje tenhle velký tobogán. Já už jsem moc že ho mám i já. Tenhle má. A počkej, já nevím jak, já jsem se vrátil k sobě. Já pak přijdu zase na návštěvu a jdu něco nakoupit. Mm, tak jo. Třeba potřebuji zase vylepšit nějaký další věci, já chci mít taky tolik tobogánu jako ty. Já tady ještě dám vůbec ty šatny, nemám tady nic. Musíš víc pracovat. Já pracuji jako úplně strašně moc, já jsem úplně sedřený tou prací, já mám strašně těžkou práci, kde. Mm, jo, jasný, práce přítele je těžká, tak uslíte. No jako já mám práci tobogán mistra, jakoby by takový zakladatel vodních parků a zakládám to bogány a tím se živím. Jo, tím. No, kolik takových parků se postavil, ty jsi se třeba majitel to bogánu. Hmm, hrozně moc, už mám jeden takový obří to bogán do moře, pak jeden takový, co se točí a za chvilku budu mít ten, co máš ty, ale ještě tam to nám peníze. no, nebo smít nic, protože já si mezi tím postavím další čtyři do bogánu. No, kde ty jenom šmíruješ holky na v tom tvém vodním parku, a až to všem řeknu, tak tam stejně žádná holka nepůjde. Ty to nikomu neřekne, co by to říkal. Řeknu to třeba my a ještě nějakým dalším lidem. Co se ze ostatní holky bojí, Glomy? Mně, mě se žádný holky nebojí. Bojí, řekl, že tak nechutný, že musí před tebou utíkat. Pochopit ten kdo neuvěří. Co tam máš za nový tobogánky? když ty máš jen stejný jako já, kromě tady toho zeleného, ten už jsem jel. Ty si dva jo. Jo, ty už mám, nejsem tak pomalý, jak si myslíš, ty nube. Tak to mě celkem překvapilo. No, já jako nebo teď s tebou ztrácet Častý nubáků, smraďáku. Nejsem tak nic mladá, já mám novou vonavku. Ty máš novou vonavku a jakou, prosím tě? ta je moc dlahá, to by se zděvil, kdybych ti řekl A kolik stála? Mm, nevím, mě to koupila mamka. To by to koupila máma, ty se máš, kde mě máma nic nekupuje. Byl jsem špatný syn. Nejsem špatný syn, horníku, že jsem super syn. No, mě říkáš, že jsi špatný syn, když jsme byli na rande. Ty jsi byl na rande s mojí mámou? No je, asi ona si ti to neříkala. Neříkala mi, že byl na rande s tebou a jak vypadala? Oh, taková bílá celá. A měla asi 200 kilo, a byla chlupata. To byl dete! Nepravě jako, jako trošku to z něko popisí, tyho, to bys takový holky líbí horníku. No jasně. To by se líbí jako holky, co vypadají jako jety. Jo, a kdo taky, že jo, kde? No, mám láto vzít chlupatý ženský. A, a fuj, ten nechutný kde, ale má mama není jety, tak nevím, proč o ní takhle mluvíte. Ale je, já, ja, já tam natočený, kde chceš to vidět. Jo, ukaz mi to, mám je za ten. Jo, pojď za mnou to ukážu. jdu taky hodinko, já to chci taky vidět a chci vidět tvůj vodní park. Mm, tak to budeš koukat, ale... A může to hodit jenom tamto... tam mm. to tu mámu. Oh, fajn, ti toho vypadá celkem hustě. Ty už tady máš docela dost věcí, máš tady jakoby nějaký barák, máš tady tobogány, to je celkem v pohodě a můžu vidět taky to video. Pojď za mnou tady na tom notebooku, to je. A já to se podívá, bouchá na chodcem. On oh, fajn, já byl venku, to mě zajímá, jestli tam fakt jako mají. Jo, takhle jsem si tím na večeře a díle, jak jsem ji natočil ta je nachutná, ona jak plase, už svým bokom je bouchá. Jo, ty to hnusný, už to asi za nepůjdu příště. Já to si sam sám k sobě do palku. Můžeš do vody tady? Jo, tak já jsem semka. A kde se že jdeš dělat? Zvlacet. Fuj, ty se vyzrasal do vody, nechutný, víš, že si tam koupou lidi. No to je jedno, to není můj palk. To se vyčistí, mě to nevadí. Ej, jako jo, já myslím, že oni to sní ryby, ale nevím jistě. M nes Ni, proč by to je ty ryby fuj? No, protože ryby jí takovýhle věci, co se vypustí do moře. To teda nevím, no. Mně to píše, že mám jakoby 70 dolarů za sekundu, ale to musíte být na svém ostrově, abyste vydělávali. Já no, musíš, no. A no, on to mi nedošlo jako hloupej horník. Jak jako hloupej, co je za to můžu, že jsi hloupej. No, tak jako mohl mi to říct. Víš co, horníku, jako už mě začíná štvát. Mám si koupit dvojnásobek Robuxu. Ne, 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 jak Robuxu, co? Dvojnásobek peněz, <laughs> Tak si to koupnu, když jsi tak slabý. Já nejsem slabý, ale jako chci vás dohnat a bez toho vás asi nemám šanci dohnat. Tak víc placu, já mám už 167 za sekundu. Cože, kolik jde? 167. Jo, teprve 130. Cože, a víte kolik budu mít já za sekundu, já si teď právě kupu dvojnásobek peněz za 650 Robuxu a já mám za sekundu 150, haha! <laughs> What's a Jack? Okay, yeah. Pořád mám víc. Neříkej to, prosím, mi, je, jo. Neříkej to, to mi, ona by byla naštvaná, ona chtěla, abych šel do školy se učit. A já jsem místo toho ve vodním parku, takže by byla fakt hodně naštvaná. Mm, ty ty to řekne. No to bych byl tak smutný, kdyby se to dozvěděla. Ty bys byl fakt smutný, já myslím, že mi chceš uškodit, a ty bys byl opravdu smutný, ty jsi pravý kamarád, jde. No to jsem, fakt, to si volám. A pro, co, co, jako voláš, proč jí voláš, když říkáš, že bys byl smutný, kdyby to dozvěděla? No, abych chyba mohl utesit, že jsem tady plovný, a pak by byl. Číslo, prosím tě, kde? Já už to posílám. Jo, díky. Neposílejte si číslo na moji holku, to je nevhodný. Není, co je na to špatnýho? Tak jako, proč byste mě volat mojí holce, je to moje holka, ne vaše. Večeri zavolám, to bude čas. A um, proč jim, jako budeš volat večer, horníku ty se do, ty jako pozeš do svého vodního parku? Um. Já ji pozvu do svý jeskyně. Ona by radši šla podle mě do toho vodního parku, protože mě má hrozně ráda vodní parky. Fakt? tak možná i do toho vodního parku, když bude hotový. Ale můj bude mnohem lepší než tvůj, takže půjde ke mně a ne k tobě ty nůbe. To určitě, ten můj bude nejlepší. Já už mám dokonce i světla v šatnách. To už mám dávno. A já taky, to bylo levný. Hej, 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 uklidněte se, já už vydělávám teď fakt hodně peněz. Už mám 188 za sekundu. Kolik máš tyky, Jde? 188. Zaste se má Ha ha ha, ha jdu tě dohnat. No ne to to se za knama. No to si řekneme při tě před ženu. No no, ne před za nás, já se to nebojím. Ty je fakt s Nejsem, to jsou moje robuxy, kterými mi já jakoby propůjčila, ale jsou moje, jo, tak. Takže chceš pozvat mi jeho vlastního akvaparku, když, když je to za robuxy. Ne, Mia mi ty robuxy jako půjčila, ale já je vrátím až budu mít jakoby hodně diamantu, chápeš, takže jako jenom dočasně jsou miny. A kolik jí dlužíš? Oh, to nevím, horníku. Tak jak to se nelí svoji dluh, to bys měl vědět. Máme to spočítat. Ne, nepočítejte, kolik mě je dlužím, podle mě to bude celkem hodně, takže to radši nechci vědět. Mm, tak já to spočítal a je to přes 500 tisíc Robuxů. Oh, můj bože, to je fakt celkem hodně, ale asi to odpovídá, protože já rád trácím Robuxy. takže to, to vrátíš. A kde to mám asi vrátit, když ještě nevy, by vydělávám, já mám hodně dobrý biznis, já podnikám v oblasti jakoby vodních parků. Teď Nezakládám, ale jinak ještě jinou práci nemám. O ty palky jako nevydelávaj. No jako ten vodní park ještě není ani hotový, už jsem do něj tak musel zainvestovat 700 robuxů. no tam chodí lidi skolo. Jako chodí a to by vydělá jenom peníze v Roblox a i ty peníze dlužím v realitě. No ty by nechtěl dlužit, tak to musel třeba zmlátit. My, já to mě mlátit nebude, přemě mě miluje to je skoda, že by si zasloužil spozadný výpad. A no co když to tém já pozve šikanátora? šikanátora, proč by na mě zvala, je blbo, za žádný výprasky nezasloužím, kde co to povídáš? Mně to nepřijde moc dobrý, že kluk okládá svoji holku. Já ji krádám. kde víš, co se budu vyřídit, jdu na tvůj ostrov a pořádně si to s tebou vyřídím. Mm, to chci, se budu bát. Ty se mě nebojíš, mě, máš důvod se mě bát. jako je, ty to dabriki Hmm, to nebylo dobrý, kde kde seš? No stavím si tady v něce jak bodavé. Fuj, to je tak hnusný, chce se mi z toho zvracet, hnusná televize, ble. No co máš se, ty? ty ani televize zadnou nemáš. To nemám, ale mám to dost lepší než ty. Mm, jo, jasný, to, to má víc peněz než ty. Kde barman, kde barman, dal bych si pití, barmané, barmané. Už sám vězem, chvíle. Fuj, teď se musí strašně dlouho čekat, fuj. Už, už tady jsem, už co chcete, co si dáte zadrý. A dal bych si jednu coca, coca Colu Zero, a pak bych si s kávou, jmenuje to Coca-Cola Zero káva, tak to bych si dal, a na jídlo si dám cheesecake. Tak jo, dám to tady. Tady máte kávu s Coca-Colou, a jste cheesecake. Tak, tady máte cheesecake. Fuj, to strašně... To je strašně ulepený takový, ta... Tak kaková káva, zkusím ten čís... Fuj, to, to, je takový teplý ještě, co to je? Ten čís, ty to te teprve No jo, já jsem ho v teďka upekl celstvě a nechtěl jsem ho ani dát do lednice. A, já tady spadl pod mapu, tam je nějaká díra, kde? Tam leze, tam ještě nemůžu chodit na vstevnici. No, oh, taky jsem se už taky už jdu k sobě zpátky, už tam nechci být, jako máš to pěkně nezabezpečený. Asi na tebe zvolám inspekci, aby ti to zavřela. tak zavolej, já to mezi tím do ty doby oplavím. na to vezmeš peníze na tolik oprav, ty jsi strašně Chudý. No jasný, jsem chudý, pak mám věcí pak nejste. Na to? za zabouchal je hlavně to teda je. Mě by zajímalo, jaký to bylo uky da Tak se k němu budeš podívat, je to tam celkem dobrý, a to mám mnohem lepší. Já myslím, že to mám nejlepší, protože si nekupuje Robuxy jako noob. A ty si je kupuješ snad? M nekupuju, nejsem noob jak ty. Já nejsem noob a ty taky nejseš noob, ani jeden nejsme nůbové. Já nejsem noob, ale ty seš noob no. Cesně tak. Ne, já nejsem, lup. už mě neurážíte, nebo vás nepozvu do svého vodního parku tak vás nepozve, já, já to tam nechci, když to je za Robuxy. Ne, ne, já vás pozvu, já potřebuji nějaký návštěvník, abych měl peníze, tak, takže to, to bylo vtip, že vás nepozvu. <laughs> na jednou, co, na jednou. Tak jako já potřebuji vybírat nějaký peníze na vstupím, takže já jsem rád, když přijdete, no. tak mám přijít, mám se podívat na toho hnusný, na ten stejný akvapark. No klidně, můžeš, že tady mám dokonce už i pláž, na pláži mám jakoby takový písečný hrad, mám tady lehátka, můžeš si sem sednout a koukat se na moře a já ti budu dělat společnost a vám takovou akci, že každému kdo přijde v následující hodině, tak dělám společnost. A nechceš mi poslat Robuxy? To ne, ale můžu ti dělat společnost, chceš jít k lahátku. Tak mi to tady ukáž, co tady máš. No, tady jako ještě není vybavený ten interiér úplně, takže dovnitř nepůjdeme, ale tady už mám lehátka, můžeš si sem lehnout. Jo, buď to můžeš ležet tady, nebo tady, tady, tady máš židle. Fuj, tady to oslín Tam nebyl chytel, jsem to kupoval v bazaru, potom si můžeš sednout tady a můžeme pokecat o životě. Tak co je? Kolik tě to stálo? Bylo to docela drahý, kolik dneska našel z diamantů. Dneska, dneska se ještě je těžit. <tějí> ty nůbe, seš <jsi> línej. <tějí> <tějí> Jakékoliv línej. kdy tě to ráno. No a já už mám postavený celý vodní park a už jsem si zašel doma na záchod. Tak pak se můžeš jít podívat dál, tady můžeš vidět pláž, pojď se podívat. A nic není v tom automatu? A, proč jsem to v ženou snědl všechny čokoládky? A proč tady nic není? Já jsem to snědl! Naprosto snědl ty nube. Protože jsem měl prostě hlad, co na tom nechápeš, ale pojď prostě se podívat se tady můžeme společně sedět a každému návštěvníku budu zpívat na pláži. tak zaspívej, no, nějakou drobnou písničku, co umíš. No, já zpívám taky speciální plážově písničku o vodních parcích, tak jdeme na to. Vodní park já krásný mám, horník je můj kamarád, sedíme spolu na pláži. Líbí se ti to? To je strašný, až na to jedno slovo horník, to je asi dobrý, no. Já jsem říkal, že jsi můj kamarád. To nevím, jestli jsme kamarádi teda. Ty se zbouchal v kamarád. Na jenom tvůj kde. No to jsem se ba já už jsem se jako ze ty jeho, to by bylo hodně tlapný. No právě, to by bylo hodně tlapný, já bych byl ještě v novinách za to, že se kamarádím s nejtrapnějším člověkem na světě. A, a proč mě mluvíš takhle, kde ty vždycky chtěl být můj kamarád, tak proč teď urážíš být kamarád se mnou? No, to se znudné je už, mám horníka, s těmi věcí slan, dáte diamanty a je to fakt super. Jo, A dřív jsem jako nebyl nudný. Mm, dřív, no, to byl mý nudný a mý otlavný. Ty jsi hrozně otravný děcko. Jak jsem jako otravný děcko, co to mě povídáš, kde smrade? no, pravdu, já mám 50% toho, palku postaveného. to je trapný, on tady má bocha jenom dva tobogány. Já se tu teď vybrat 90 tisíc, jdu to hodně rozšířit. kde poznáš, kolik procent toho parku máš? Když klikneš na takovou tu hvězdicku vlevo dole. A tady, mám to 25%! Já mám 41, já jdu doma, do ženu kida. Já přede ženu, já už mám ta třetinu parku, ale budu to mít tak chvilku už hotový, předtím mám strašně moc peněz. A za 80 tisíc to vylepšíte strašně moc. Fakt. No tak šest věcí. Šest věcí, kde možná u tebe, já to mám ještě levnější a nemám tolik věcí jako ty. Aha, uh -huh, no tak když jsi tak chudej, tak asi jo. Já nejsem chudej, už toho nech, mě to uráží, že tohle říkáš, jo? Mm, tak plamen. já nebyl tak toxické, jako se s tebou lepší. Já nejsem toxický, neurážej mě. Mm, se, se mu souhlasí. Jo, jsi takový toxický, furt nadáváš. Já nenadávám, já vám chválím vaše, vaše vodní parky. Máte ty nejnádhernější vodní parky na světě, kluci, kluci moji jo, kamarádi. máme to lepší než ty. Oh, jo, máte, ale budete se se mnou kamarádit. Nebudeme. No, jako bez Oveska se to na nic, vy mi ubližujete. No, to bude ještě horší, když půjdeš ke mně na ostrov, tak tě m, asi pokakám. Cože, fu, jako kdyby se Oveska nebá vody a nebá by se vodních parků neumí plavat, tak by tady mohl být se mnou, by se mě zastat, ale no, to je na nic, to hlupák, jeden prostě boj vody. Tak to je tvůj problém, ty je, Já mám ale víc kamarádů než jenom Oveska se. No a další kamarádi, tak řekni. Až budu mít vybavený vodní park, tak tady budu mít strašně moc kamarádů. Thank okay. you. jména? Uh, třeba... Mm, můj kamarád je vesničanská kavárny. Co, kdy ten ti jenom prodává kávu? E, jo, ale je to můj kamarád, pak ještě vesničan obchodu a bezďák, jo, bezďáka mám rád. Bez on kamši s bezďákem kýde. <hý> uh, to Bez s bezďákem, to je nechutný. To je trapný. Kde když ty se znáš bezďákem, ne? No jo, my spolu pracujeme, ale jako nejsme za uh, no, tak velký kamoši. No, no, tak ještě chydová máma, to je moje kamarádka. Ty znáš moji mámu. Jo. No, no o tomu nevěřím, ale je to možný, ona najednou říká, že vyjde nějaký zlostý fakt hnusný palce, to byl asi ty. Jo, to byl asi on, že jiný široko neznám. He, hej, neurážíte mě, už teď vybavuju ten barák, bo mít už hotový interiér, kolik pater to vůbec může mít? Mm, nevím, co já vím, tak chce, je to ještě nějaký spodní. Ty máš už kolik paterky jde? já teďka stavím druhý. Druhý, ok, já se po, asi k tobě podívat, tak to vypadá, když máš pak tolik procent, ještě dám ani 50. Tak, ještě si koupím nějaký další okna, ještě si koupím tady tohle, o můj bože, zase nemám prachy. Škoda, že to nevydělává, když jsem pryč, to mě docela štve. M musíš si ho koupit za lobuk, nevím, jestli to zde, ale. Ano, jako já nevím, co to by bylo, že by ti to vydělávalo prachy, když tady nejseš. A myslím, že nic takového tady totiž není, víš? Tady je něco na autokupování. Jo, to bude jako automaticky kupovat jenom ty vylepšení, já to nechci, já to radši koupím sám, že já chci ten design mít jakoby, tak, jak jsi to určím, já jdu se podívat k tobě, kde ty to z nás máš nejlepší. No jasně, teď mám nejlepší, o tom není pochyb. Ty už fakt děláš druhý patra, máš nějaký další to a co já nemám? To se za tím nemám, já ten moment vybavený spodní patlo. A koukni, kde já si sednu na tenhle tvůj gauč, jo? Počkej, já tady koupím okna, a to se podívat, to bude to zajímavý, jo. No, sedím tam a teď si prdnu, <laughs> máš to proprděný. Vo, je to smrt, já to vyměnil celou tu sedátku. A jak jako když vyměnit, ty koupíš novou kvůli tomuhle? Jo, tohle tady nemusím nechat zákazníkům. Ale ne, já zase tolik nesmrdím. No to zase měl by se cítit. Já, já, se sprchuji jednou za dva až tři měsíce. Mm, to se mi moc nezdá, to smrdí mladý jak půlroční špína. Půlroční špína? Ne, no, jako co mě urážíš, tak málo často se nemiju. Mm, já říká, že se mě si míň. My A teda proč když tak smrdím, tak se no Mia chodí? Ona má vadu si že nic necítí. To tam nemá, počím může řídit tady ty lodě, to se nedá řídit, škoda, já jsem ti chtěl lodí. To bych mohl zkusit a zavolal bych na té polici. Kde prosím když dítě volá policii, tak ani nepřijedu, protože by si mohlo vymýšlet. Já bych měl dospělé. tak mluv chvilku dospělé, jak budeš znít? O oh, můj bože, kde to zní hrozně. Čau, horníku! Co teď, co teď děláš u mě, bouchanle? Ty chceš okradnout? Nechci, abys mě okradl, chci se podívat, tak to u tebe vypadá, ale máš to ještě trapnější než já mnohem jak jako trapnější než ty, teď to mám víc? Máš to trapný, máš to trapný, máš to trapný. Bo ticho, to je tolik. Máš to trapný, máš to trapný, máš to trapný. Jo, v otravný, mám se tady vzít pálku. Jo, tak si vem ty nube. Já žanu nemám. Hahaha, ha, ha, nic mi neuděláš. Ha, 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 ha. vypadni ty nube. Nevypadnu, buď otravovat. Hehehehehehe, he, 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 he. nube smrdíš tak budeš pozadu a nic si tam nebude kupovat. A, to máš pravdu, radši zpátky. <hah> musím vás dohnat. Ty Protože vás musím předehnat, nechci, abyste byli lepší než já, takový nubové. To určitě bojí se. Já už mám skoro 50%, jo, tak se uklidni horníku. 50%? Já mám 44. Víš, co si koupím? Počkej, já si tady koupím za. Uh, no, nechci už utratit další Robux, to by se mi já všimla. Já už mám ledovat, to je ten nemá, co? Ty máš stroj na led? Mhm. Mm a i mlazák. Stroj je strašně dobrý, tam si můžeš dávat, kolik ledu chceš. Jo, pak to spít jako vodu. Jo, to se po se roztaje, to je hrozně dobrý, kde to bych taky chtěl. Vy máte stroj nález? No, já mám, bohužel jste ne. Bohužel ještě nemá. No, ale já si možná zajdu ke Kidovi na návštěvu a vezmu si nějaký led do kelímku. No, ještě aby tě tam pustil. Kide, můžeš si vzít nějaký led do kelímku, prosím. Jo, ale nerozbito. Jak bych ho mohl rozbít ledovač, tak ten nejsem. Jo, nevím, tam spadne kostka, to celou listlop. Já nedělám tak velký kost, jakože bych uklouzl po kostele, ledu. Mmm, je to dost mozný. Hej, ty si myslíš, že jsem úplně neschopný. Co to je ses? nejsem neschopný, už jsem si vybudoval skoro celý vodní park, už mám skoro celý spodní patro. Mmm, bych se nezdivil, kdyby ten vodní park spadl. To, to nespadne, to jsem stavěl já svýma poctivýma, pracovitýma, jo, pracovitýma ručičkama. Ty to bez tak stavěl místo máte bobkama. Jestli jsi to s těma s tvýma kopitama tak to spadne. Já mám poctivý šikovný pracovitý ruce. Teď máš kopita, jsi v Jako mám kopita, ale umím hodně dobře stavět. Jo. Takže neumíš. O, umím! Vy vůbec nic nevíte, jako já, já, já jsem tak pracovitý, že kdybyste stáli vedle mě a viděli, jak tvrdě držu, tak byste mi záviděli, že tak tvrdě umím pracovat. To je vidět. Na ty závidím, jak dokážeš tak dobře smrdet, to je fakt jako extrém. Já nesmrdím za stolik, jde už to nech. Ty jsi takový ten odháněc na všechno spatný, ty by tam dáte sam dnes a všechny zvířata odejdou. Kde nech toho, myslíš, že smrdím jako víc než bezdomovec? Bez jakého to tobě modelka, Vai. Jo, to je pravda, Tak jsem to cítil, to bouchala. To už jste fakt přehnal, už mě začínáte štvat, už mám skoro 50% vodního parku. To si už z dlouho a za tím za těch 50% nemá, já mám skoro 70%. Mám 45% a můžete ke mít na návštěvu, jestli chcete, jste zvaní. Já mám taky 45% nepotřebuji vidět to, co mám doma. Já si přijedu, abych se ti mohl vysmát. Jo, když dostal se na návštěvu, že tady provedu, už se mi to hodně rozvinulo a já tady mám takovou speciální akci, že se všem jakoby návštěvníkům věnuju. Jo, tak Přijedu na mysli. Přijeď, prosím, já potřebu peníze za vstup. Tak jo, já už mám další tobogán a můžu jít za tebou. Ty máš jako tři tobogány už? No, na jestli ale mám prostě jeden další, takový zlutý. Tože ty už máš čtyři. O můj bože, když máš tu, ale to není fér. No, jsem prostě lepší než ty. Ty máš číty? Ne, já se neflákám na rozdíl od tebe, už jsem tady. Já pracuji hrozně moc tvrdě, už jsem strašně unavený. Když je se jde No, jsem jsem tady u televize, ta je pěkně nupská. Nebo už běžím za tebou. <hým> <hým> Takže dobrý den, dámy a pánové, co jste v mém vodním parku a chtěl bych vás uvítat tady v tomhle vodním parku. Tohle je speciální vodní park Boucha Water. A dobrý den, pane, kam byste se chtěl podívat? Na nějaký zajímavý místo. to je tady, tady tenhle, tady tenhle tobogán. Pojďte se sem kouknout, to je strašně dobrý. A barvou vám ladí k vašim oblečení. to je modrá, já mám zelený ty nové, ty, to, to je modrozelená. Ne, to je modrá, já mám zelenou, to je úplně něco jiného, ale je to sranda, ne? Si to sjet. To napisu do že provaděc neumí ani barvy. Já, já barvy umím, fajn, pane klidy, dáte si nějaký dobrý jídlo nebo pití? No, dám si jídlo. Jídlo, tak jo, tak pojďte za mnou a jídlo připravujeme tady v tomhle stánku. Bude se vám věnovat kuchař bouchala bouchala z Itálie. Počkat, um, už přichází. Mamma mia, bouchala, co si dáte? Vy se přibuzný a to pásete bouchala. Ej jo, já ja bouchálu, v bratránec italiano. Mmm, já bych chtěl nějaký italský nudle. Páne, myslíte špagete? Jo, přesně, Dáj. Tak já vám udělám špagety, carbonara, špagety carbonara ano, dáte si? No tak já už mám hlad. Ano pane, máma mia, už to tady vářím. Tak hodím to do mikrovlnky a pane, máma mia, tady máte špagety, italiano, kvalitní, domácí, udělané. To je odvazený a navíc na, uvnitř je studený test mikrovlnky, ne? Uh, uh, pa, pane, to italský recept, já musím už letět do Italia. No, kom jdeš, no, zače... Čau, čau, tady jsem já bouchal, tak co říkáš na to italský? kuchaře. To je úplně no, pane, no mi vaze, to bylo z já jdu domů, to mě nastval. No, to tak toho asi vyhodím, kde dě, děkuji za recenzi, a nemusíš jí psát na Google. Mhm, tam jdu napsat, jedna věc Jedna ze málo, dej mi trošku víc. Mhm, tak možná to změním na dvě někdy potom. D dej mi pět hvězdiček. To si nezaslou já ti nebudu dávat víc, než si zaslouží. Já potřebuju dobrý recenz, aby mi sem chodili zákazníci. <laughs> a prosím, mám brečet. On zase začne být otlavný. Kdy jak to dopadlo? Byl to úplně nechutný, má pál, kde neumí vazit jídlo a balvo o slepej se tam chodí. Jo, to, sta to záky viděl, dal jsem asi tak dvě hvězdičky. Já už mám 50%! Kdo se ptal? já jsem chtěl říct, že mám víc procent než ty horníku. Já mám 48, no a co? <rý> Mm, to je jenom jedno procento rozdíl. No mám 70, tak se desát vynubat tak to jsem nesli Honkovi, když jsem vás já. Jo no, nesmíj se mi. zatím mám mínes tě ledě před ženou. Hmm, tak tím to moc nejde, 10% rozdíl. No, tak víš, co udělám? Tak, já si koupím 1,4 milionu za 150 Robuxů a předženu tě ty nube. Co, to nemůže, to je podvod. To není podvod, koukni už jdu předem a teď jdu nakoupit strašně moc věcí. <laughs> <laughs> tak to snad celý dostaví za 1 milion. O, ani náhodou, když to je strašně drahý, koupím si sem nějaký světla. Ty stály 80 tisíc, to je to strašně drahý. Pak si koupím tady sem nějaký okna, nějaký okna sem, já si vybavím jenom to druhý patro a to bude stát podle mě zbytek těch peněz, jako víš, za to ani už není možný koupit. To je mega drahý to druhý patro. No je hrozně drahý, kid, jako on to je fakt strašně drahý už teď vylepšovat ten barák. Kolik už mám procent teď? A já už mám 55, teď za do dožit, nebo bo mít taky 60, ha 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 ha. To není fel, já už mám 71, ale ty máš pozad milion. Kde mám mít za a pokazit mu to? Jo, pak mu to, pak nechlubí za lepší. tak já mu to tam do zašpinit a bude to muset uklízet. Já už teď v tom druhém patře mám nějaký, jakoby, co to je? E, jako by pokladny a tady asi nějaký bufet. Tady je stroj na zmrzku. A e, teď to strašně moc, to je hustý. to je fakt hustý, čo bo, chale. Ty jsi u mě na návštěvě, já už mám jenom půl milionu peněz a mám 62%, mám 62%, haha. co bych se tady vykadil? nemůžeš tady kadit, hodinku, to je nechutně já, teď, já teď další dva tobogány, pojď se na ně podívat, ale hlavně nekať na nich. Se nebo chodit lidi, když to tady takhle udělám, třeba tady na tu sedačku. Ah, ah. Horní mi teď pokadil sedačku, fuj, já to teď musím drhnout ty prase. foj. A ještě na ten tobogán, tady je to celý zašpení. Jo, mm, yeah, yeah. A ještě tam vyčurám. Fuj, Holinko, mi tady všechno pokadil, když řekni mu něco. Ještě tady, no jo, no jo, a to stačí. Zase tak holínku, dobře jsi mu to pokadil. Díky. To není vůbec frérský, že mi to pokadil, víš, mi přidá práce, já to musím teď uklízet. To je dobře, aspoň nebudeš moc utláce ty peníze. No, děj, uklízej to, a ještě tady na okna něco napatlám. Fuj, ten nechutný, ty okna jsou teď neprůhledný a jsou hnědý. No, tak si to užij, no, já jdu zase zpátky domů. Mm, já jsem, já jsem byl uklízat, teď tady ty tobogány, tak já to utřu a pak si umím v tom tobogánu. Mm, tak to nevím, jestli ti pomůže. Kdy už to mám? Byl jsem u něj. Jo, se fakt dobře, ty to úplně vyplenkoval. Jo, teďka bude muset uklízet. klíze. já už to tady trošku uklidil, ale ty tobogány jsou docela trapný, tady ty, jako by ty dva. Oni jsou hrozně malí, jako je to docela sranda v nich jezdit a jsou takový, uh, já nevím, strašně krátký, abych chtěl nějaký další tobogán. tam už jich asi víc nebude, podle to, co jsem dělal u tebe. Ne, tam právě jeden pak mega dlouhý, on je tady na střeše, z té střechy úplně dolů. No oh, fakt. Jo, ale strašně drahý horníku. To bude ten nejvyšší tobogán ze všech. Na něj se těším. Já se těším na tvoji mámu. Co, kdy přijde? Já ji neviděl. Ona přijde ke mně na návštěvu. Fakt, tak může tam přijít taky. No, mm, ne, nejsi zvaný. Ach jo. Oh, ale holník má se s mamou neviděl hodně dlouho. No, právě, abych ji chtěl vidět. A proč jsi mě viděl tak dlouho? Mě opustili se do Aha, Horníku, tak promiň, že jsem řekl. To ten nevhodný vtip. To byl vtip, já že tam fakt bude. E, jop, jo, promiň. Ach jo. je <tějí> oh, teď smutný, kde? Oh, Horníka se omlouvá, už nebo říkat takhle nevhodný vtipy. To ti neodpustím. je fakt zlouta boucha, ale já už ani nepromluvím s tebou dneska. Ne, promluvte se mnou, prosím, už mám 67% a to zase budu mít první, budu mít ženy to bogány. Bo to bo je to trapný. Nech mě být, Horníku, neurážej mě. Já můžu, co chci. Ty se ne, nemá nemám mámo, to není vás vtipný. Já mám teď šedý tobogán navíc. Oh, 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 wow, ten je hustý. Jak jako šedej, cože? No jak, tam, jak jsem tam měl ty dva tobogány, ten žlutý a ten červený, tak jsem jim udělal i šedý. To je hustý a víš co mám já? 50%. Gratuluju, horníku. Díky. A co mám udělat dál? Tady tohle už jsem udělal. Tady je takhle stůl. Tady jsou nějaký knížky, to je docela dobrý. A, a tady ta střecha už se nedělá. Co dám vůbec nakupovat? Jo, tady vzadu. Aha, už to vidím. Tady to pokračuje, OK. To je tady tohle, Bowder. To jsou nějaký kameny. A tady jsou, tady jsou nějaký židle. Tady je to strašně moc. Ještě co musím udělat? A oh to můj bože. Už mám 69%. 69? <coughs> no. Ne, to je vtipný. To je dobrý číslo. A kde co je na tom číslu tak dobrýho? No jak vypadá, ne? A co se ti na něm jako líbí? Není lepší třeba 72? No, to je tlapný, lepší je pak 420. Jo, 72 je smutný číslo. Já jsem mu Kida na návštěvě, čau Kide, čau Kide smraďochu, jak se máš, ty to ještě dva tu A <laughs> se se, A to nevidím. A tady dole, ale máš to tady tak hnusný, že bych se nejradši taky ztratil. Co? Pociťte se mnou, a tě obsouzen, bude lepší, než ten tvůj plůvod se No, jsem tady dole, tak já jsem tady. Dobrý den, pane! A, dobrý den, vítejte ve vodním parku Kidákov. Taky Jakov? No. Fajn, to je něco zajímavého. Všechno to je zajímavý? co si pojdeme plvní? Mm, asi bych chtěl, nevím. Tak jak má tobogánama. to tady máme nejlepší tobogány na světě tady tohle skluzovku pořád dokola, jak se to cítí, tady tu já to zním moc klousku a úplně Mně se to nezačalo ani, mě to ani nezačalo jet. Tak to nesmí skočit, musí se sklouznout. Už do, uh, jo už, uáááá, to je furt dokola, to je dobrý, a, a uh, mé hlava, a, a ta voda je moc mokrá. Mm, tak to je divný, ta voda je hlupáku on to předávám jenom čtyři hvězdičky, neprofesionální jednání, dál, se tady dál? Mídlo, mm, jídlo, všechno važné, pití, zmrzlina, led. Dál bych si jídlo a pití a pak bych se, se šel podívat k tomu ledovači. Mm, tak jo, co si děláte na jídlo? Tady vaříš jako tykyde, ty nemáš kuchaře. Mm, on má dneska dovolenou, protože máme se zavřeno. Ááá, tak já bych si dal na jídlo, což jenom můžeš nabídnout. Co ti já umím všechno. A tak bych si dal hranolky a burger. Hranolky, ach jo, to si budu muset nasíhat nechty. A, a počkej, to jsem slyšel. No, cože ty tam dáš nechty, ty jsou dobrý. Jo, tak přijď, já vám udělám obom. Jo, já se tam taky necentám. A počkej, ty dáváš, počkej, já nejsem jsem dobře slyšel. Co? Nektál. Nechty, to je nejlepší. Nechty nebo nektár? Mm, nechty, to tebe nektál. A, dobře, tak dáš mi to už? Jo, jen počkej, jste na noze, musím nabat nektál. Počkej, jen tady. A, on, on, on dělá hranolky s nektárem, nebo co říkal? Jo, to je nejlepší, to mi dělá máma. A, ty říkáš, že s mámu neviděl několik let? No, ale když jsem mi viděl, jak mi to dělá. A, chápu, tak máš ty nechty, ty nektary, nebo jak to bylo? Dělej, dej mi to. Tady máš ty nech... Ty, a ty znechtal, nebo co? Mňam, to je hodně dobrý. Co, mám hlad, že to chutná kluce. A to chutná strašně to divně. Dobrý. to nechutná moc dobře, to chutná, tak já nevím, trošku. to je strašně tvrdý, já to už nechci jíst, kde, kde je ten ledov, až si, si dát led. Tak to musíme jít do dvou patla, potkej, dáme, ty by se rozbil. Tady je něco dole. Za je stejně tam není, nechod tam. A jo, fajn, já to budu mít stejně doma dřív než ty. No, určitě, za ty ani nic nemá, tak ten ne chlup. No, kde je ten ledovač, já mám žízeň. No, počkej, musím já napustit let. Tak vy si dáte let, pane. Jo, jenom lety ten je zdarma, ne? Jo, ale musíte si koupit celý zmrzlinu k tomu. A, tak já chci zmrzku. Tak let, a zmrzku se vytáhnu. Tady máte jahodovou zmrzku a let. Kdy věděl, že když si dáš tenhle dopus a jako bylo žůžleš, tak máš vodu zdarma. Fá, tak funguje, tak to se to napustí. Že je to dobrý jako jo, hodně to studí, ale to voda zdarma, no nic, já jdu makat k sobě, abych vás předehnal, protože já to ještě nám hotový. Hm, tak už se sedne, že jsi splatil tolik času, já mám 100 tisíc. Já jdu taky k sobě. Já mám taky docela málo peněz, o můj bože, hm, ještě mi fakt hodně chybí, že bych si koupil další peníze za Robuxy. no, už si jako potřebuji si něco koupit, abych to dodělal, protože jako, já nechci, abys mě dohnal, to bych byl jako docela smutný, kdyby mě dohnal hnusnej kit. Zavře, hnusné, ty hnusáku, Neuražej mě, Neuražej mě, koupím si. Uh, 2 miljoen, dat ik si zou kopen. Pil. No, já nevím, že se nechce utrácet, tolik peněz už nemám, ale jo, 2 miliony si koupím, to není za stolik. Za 150 Robuxů, jako neutratil jsem dneska ani tisíc, to Mia nepozná podle mě na své kartě, no myslíte, že jo? Ono není tak blbá, jak se myslíš. Já myslím, že to pozná. Mia není blbá vůbec, takže tohle vůbec neříkej, chyden, nebo s to s tou půjdu vyřídit, jo. Ty lázit. Já, já, já jsem jí neurážil, že jsem jenom říkal, doufám, že se to nevšimne, protože ona má na účtu tolik peněz, že prostě tisíc Robuxů je pro nic. No, a koune se na, o, na ty Plat bych tady odeslal, a tam loblok. Ale ona platí tolik věcí, že to podle mě přehlídne. Ona mi musí kupovat kávu, jídlo, pak mi musí kupovat, já nevím, že mi kupuje občas hračky, pak mi kupuje ještě kávu a jídlo, to už jsem říkal, kávu a jídlo, že mi kupuje. Já to už říkal. A, aha, a tady je nějaký další tobogán. Oh, oh, ten je hustej, ten je hustej. Ten je mega v mojí oblíbené barvě. On je zelený. On je růžový. No, růžovej. Fialové, pak je tady ještě jeden zelený tobogán a ten je takový hm, docela trapný. Ten, ten jeden je úplně hustý, to je jako kdybyste jeli někde na kopcích. Fakt. Jo, já vás pak pozvu, až to budu mít hotový, abyste viděli ten nejlepší tobogán na světě, nebo spíš ten nejlepší vodní park na světě. Tak to už se těším, se podívám. Jo, já se ještě tady mám pak k tobě hodní, ty už to budeš mít taky. No, ani stále, kam mě chybí strašně toho moc. Já bych si k tobě stavil na nějaký tobogán a na nějaký občerstvení, pak si děláš. Jo, tak to můžeš, mě zajímá, jak to vypadá u tebe. Jo, pak můžete jít počítat, jestli další tobogán, tady na vysoké dám sem bariéry. Tak tady je dokonce dvojtej, trojtej tobogán. O můj bože. Tak ten modrý si sedu až na konci, tady strašně vysoký, toho se ještě bojím. Ho, ho, co je tohle? Uhu, to má sranda. A už mám 75%. A teď si nakoupím ještě tohle, tady ty detaily. Tak. A já už jdu vylepšovat ten spodek, to spodní patro. To mě zajímá, co vám voda tam musí zít. Jo, to mě taky zajímá. Tady nahoře je strašně moc gigantických tobogánů. Počkej, to je mega, tam jich bude podle mě strašně moc. Jako by ze střechy máte úplno, úplně celou řadu tobogánů. A já zatím ani střechu nemám. Hm, já taky ne. Flexi Tady je strašně moc, tady je strašně moc. to pak je tady ještě další cesta nahoře. Zkusím ten zelený. ten byl hustý, super zamotala hlava. To je mega ty tobogány. Musíte jít pak ke na návštěvu a vyzkoušet, protože ty jsou tak zábavný. No, ho celkem tlapný. Já už mám skoro 79%, jestli jednu věc. Kdy ty vůbec jak jsou ty tobogány velký? Třeba tenhle modrý, ten je strašně dlouhý. Já jdu zkusit si jet. O, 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 mě super dělá špatně, já se možná pozvracím v tom tobogánu, je úplně On je strašně cool. To je to bude nechutný. To hodně co zákazníkům si to ej, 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 A ta, tam je voda a ta voda to stejně hned odpláchne pryčky, nechápeš to? No tam na konci je baven, ve kterém byl zlatky. Ne, nech toho. Bude, ne, tak to je mi celkem špatné z toho. Bocha může k tobě. Uh, počkej, jako můžeš, že tady nahoře dělám ty ještě nějaký finální tobogány. On to jeden tisíc, to je fakt hodně, každopádně já si koupím. Ten zelený, on jde do i skrz ten barák, tak to je hustý. No to chce vy vý... Dět. Můžeš jít ke mně horníku, každopádně, já to ještě musím udělat fakt hodně. Jdu tam. Já taky jdu k tobě, mám 69%, já jsem dneska už skoncil. Já už mám 70, ještě mi chybí, ještě mi chybí 20, to zvládnu, ale. A to zebal ty peníze všechny. A vůbec jsem si nekupal žádný zarobok, si pojďte se podívat sem dolů, tady je toho hrozně moc. Ukáž. Dolů. jo, tady jsou takový polštáře. Tady dole je podle mě jakoby nějaký, to jak bych tomu řekl, jakoby ubytnej prostor, kde se může ubytat, koukněte, tady, tady je nějaká kancelář. Tady tohle vypadá jako nějaký

Teď to je nějaký kino, nebo vypadá to tak trošku horníku. A no, kolik máš procent? Uh, už mám 87, za chvilku budu mít 100, ještě nahoře jsou ty nejhustější to bogany, tak se pak můžeme společně sjet, ale připravte si, že se vám udělá špatně, protože jsou tak hustý, že prostě se v takovýchto boganech nikdy v životě nebyly. Tak já tam pozvracím. Uh, nechoď, běž radši k sobě ještě horníku, jo, než ty vydělám dost peněz. Ne, já si teď projedu. No, tak zatím projďte s kidem tyto bogány, co jsou dole, a ty nejlepší ještě nám koupený, přičemž musím udělat tenhle spodek. Ne, tady nahoře jdu doprojedu, je ten červený tam pak půjdeme společně, ne? To bude sranda. Jo, tak jo. Každopádně tady to už stojí strašně moc peněz a to chci taky postavit. Hmm. teď ti chybí stůl v téhle místnosti, ne? A, kde ti jde? No s těma zidlem a teď jsou naproti sobě a nejtej stůl. A no jako jo, stojí strašně moc, to 160 tisíc, já to nemám prachy. To je asi ne s tvoje máma. A, a kolik stojí moje máma? To mě taky zajímalo. Já ty hodně dlá, jsem slyšel. moje máma není je ty. Uh, jak to se ne, někdo říká za jo, ty zase jen ne. No jestli možná budu muset koupit další prachy za když si už to chci mít vylepšený na maximum, abych se mohl začít chodit si vodit holky, teda jenom jednu holku, jenom mi, ne jiný, a takže to musím vylepšit, no. Mm, doufám, že si to všimne. Jako ne, tady není stůl prostředky jde, tady to nemá být. Tam jako nic na ně, jen ty zidla, jo. Vypadá to tak, nás no, asi koupím další peníze za Robuxíky, toto eh, to, asi nikdo eh, ne, nevšimne. Koupím za 150 Robuxů eh, 3,4 milionu. E, jo, tak. A teď můžu už podle mě vylepšit úplně ten zbytek, to by už mě mělo být, ne? Jo, to má zase tolik peněz. Počkej, kde získal tak peněz? A to jsem viděl posíle, pojďte se podívat sem dolů, tady je to hustý. Ty to je nějaká hustá místnost, kde je prostě telka gauča tak. Telka gauč, ukáz, tam byl A tady to je DJská místnost! Kde to je, kde to je? Dole, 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 tady je party místnost, můžeme si jít zatresat společně. Do tam, do tam, do tam. Jo, pojď horníku, a tady, co je tady tohle? Tady jsou nějaký další věci, o můj bože, o můj bože, co je tady tohle? to je nějaká ubytovna, nebo já nevím. Ty to je fakt hustý. A už je světla, pojďte se na to podívat, co je tady dole. i Ty jo, to je hustý. Koukněte, já vám něco zahraju. Já, e, -e, e, horňké borec, a ty ještě větší, jo, oba jsou já borci. Jsem za oba jsou borci, jo, tohle je můj vodní park, ve kterém už mám 99% a ještě mi chybí pár topu gánu, jo jo, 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 je to dobrá party, kde? Jo, fakt dobrá, to je úplně tancím No, každopádně party už končí, tak se pojď podívat sem vedle. Ještě mi chybí 1%. Tady konferenční místnost, kde probírám biznis, jak, jak prachy s mýma, s mýma kolegama. Tak To mi poradí. Já si taky platit. vy jste to poradit, to jde mě nějak vydělat peníze? Jo, hodilo by se to, já potřebuju. No, jak to mám jako vědět? Když jsi z milionář. No, jako musíte si najít když něco vám bude všechno platit. Aha, to jsem nevěděl, že se dělá takhle. Má tvoje máma hodně peněz. A, máma je ty, a nevím, kolik má peněz, ty jo, nemají peníze. Teda, teda, ne, moje máma není ty, jo, to jsem se spletl, ale nevím, kolik má peněz. Tak jo, no, co smutné. Musíš jich chytit a pak plodat. A o můj bože, kdy neříkej, nesmím si, asi teď vezmu tady to půl milionu, co tady mám. A pojďte úplně nahoru, já koupím ty největší boga, nepojme je si společně si je, to bude sranda, ne? Už tam na navrch. Každopádně dáte si předtím ještě nějaký občerstvení v mojí restauraci? Mmm, možná bych si dal něco. No tam mám hodně spadný zkušenosti. Fakt? Pojďte do té horní, te, to, to je nová, v té horní tam obsluhuje ne Ital, ale francouzský šéf kuchář. Tak tam do, to musím zkusit. Proč se chodíš žebříkem? Bonjour, tady bouchalito. Eee, uh, dobře, tady bych se zabít Žabista ja Hinka, užsipišiau! Bongiūr! Atsusidėjote vipone! Jabas jau šneki! Šneki, anu, anu, tektarėni, šneki, jedni, žabista ja Hinka, tektarėsi, prosim! Atai, aš ir prosim, vikidė, mali! Uh, uh, Bleh, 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 bleh. To nejsou zabíjící, stejnka, to zpává Chris's piece. Tak, a, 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 co říkáte na tom jeho nového kuchaře? Ten byl hnusný. On mi dal Chris's stehno, no místo zabíjícího. Tak já ho vyhodím, pardon. No nic, pojďte na tyto bogány. Pojďte tady na tohle, jako by na tady tenhle ten žebřík, Tady vylezete nahoru. A já jsem ještě neskoušel tady ten zelený nahoře, ten bych chtěl zkusit, ten je hodně hustý, že? M mě poděšňuje strašně špatně. A teď ten červený jsem taky neskoušel, pojďte zkusit ten červený. Oh, oh. Yeah. Já vypadnu! Já ja, ne, já jsem sám jistě uvdlzel a tady je to fakt nebezpečný. Byl slabý. Co je nejslabý? já jsem z něj vypadl o A oh, to bylo jako slabý, mě to vůbec nerozjelo. A cože, já chci zkusit taky z něj nevypadnout, jako jezdí pomalu moc. Jo. Yeah. Já jsem moc já jsem moc celý. No já teď vypadl. Já jsem taky vypadnul právě on nedostal na nic, ještě ten zelený bych pak chtěl zkusit. To je kidová oblíbená barva. Ten je nejlepší, ten jsem teďka zkusil, je fakt super. Le. Jo, jo, už mi to jde, to je strašně hustý, to je strašně hustý. B já jsem se vám poblinkal po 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 do té vody. To chut, nechutné, jak může být majitel palku, když se chová z takhle. Tak on to vyčistí. Jo, já se to vyčistím sám, pojďte na ten zelený a pak ještě koupím tady ten největší, koukněte se. Tohle nějaký speciální zlatý pojďte zkusit ten zelený a tady tenhle dvojty, o můj bože, pojďte zkusit ten zelený, tam jsem ještě nebyl. Jedem! to je strašný, to je strašný, ale to hrozně dlouhý, já se tady zaseknul. už jsem venku. To je zajímavý. Je dobrý, že? No, takovej Mmm, medium. Já jsem tady zaseknul v tom písku, mám jsem se utopil. Mě zajímá ten zlatý, ten bude fakt Mě taky, ale pustím vás tam jenom, když zaplatíte za vstup lajkem. Mmm, tak já už jsem dal like. Dá se a ještě dali všichni lidi? Jo, všichni lidi dali like, aby se mohl plojet. Jo, můžu tam taky další těla. Jo, teď si dáme závod na tomhle červeným ještě pojďte. Tři, dva, jedna, teď. Já jsem rychlejší. A, a horník vyhrál, kýdeš byl kolikáté? No, byl povinný, po té dvě, dva se podvadnice. Pojďte tady nahoru, to je hustý, vy můžete vylézt nahoru a musíte hodně skákat, tak jdeme zkusit ten zlatý. To je ten největší tobogán na světě, to je úplně ten největší ze všech tobogánů. Já se bojím, co když si rozbou hlavu. Já se taky bojím, počkej, zhodíme tam horníka kydé, ne? Pojď, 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 pojď. E, co děláte? ne, nechtěj. No, já tam taky spadl. O, ne, mě to, mě to ne to, mě, mě, se to přestalo nějak kutálet, o můj bože, musím tam znova. To byl hustý. Už jedu, o, oh, oh, to je skrz ten barák, ten je fakt hustý, on je úplně nekonečný. Když už končí, oho, wow, už ten byl to mega. Bylo fakt super. Jo, to bylo fakt dobré, se dám ještě jednou, oh, o, o, já už nechci, si tady koupit nějaký snack. No, tak si kup nějaký snack, ale je to vyprodaný. Každopádně, víte, co mi to nabízí? Kde nevíš, co to udělá, mě to tady nabízí v té hvězdičce. Rebirt. co to udělá, když na to kliknu, to mi jako vylepší ty to bogány nějak? Jo, myslím, že jo, ne, holníku nemám pravdu. Jo, ono to tady udělá takovou velkou věž. A tam je ještě víc věcí na vylepšení, větší to bogány a skluzavky a tak. Počkejte že budu mít další 100 bogány na, zároveň, když kliknu na to rebirth. Jo, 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 že... Kde? A to mají ty nejlepší hlad, ty má zlozný z testy. Fakt, ona má přijít za chvilku my a tak já, já, se nebírnu. To bude čumět a ještě se půjde projet na můj tobogán. Koukněte se na nějak bude skvělej. A, a počkat. He, hej. Kide? Kde? kde? Horníku. Co se stalo? Co jsi udělal? Vojtek, ke mně, a vy jste řekli, že mi to přidá nějaký tobogán a tady nic není. Co? Jak to tam nic není? Ty to je asi nějaký bug, to je smůla. A o, o, můj bože, vy jste si za mě dělali srandu, proč jste to udělali? Já dva si odsud pryč, tady je trapný ostrov, mám lepší. Jo, taky mám lepší. A o, o, můj bože, jako další tobogán stavět nebudu, to si radši zajdu do vodního parku ve městě. Nakupujte boucha, teďka bouchaře.cz